našich jiráků, boje, skejťáků, holičů, paní Marliový, kalbiček, mejdel, mejdanů, privátů, přijich, cigaret, žvárek, cigár, marihonový, cigaret a šišový. To jsem nepočítal, tohle, co to je lehé. Nových bramboráků, marihuanového mléka, banánového mléka, oťasů, aniček, hodně světového míru, peace and love. Zlobru, zlobru junior, beděrů. Akne, celé týdy, vlastních hlasů, vrásek, šedivých hlasů, dementních, ale zábavných kámošů. Hodně žrádla, pro psa. Tak já už nevím, jo, ještě hodně rychtičky a pohodičky. Don't worry, be happy. Happy birthday to you. Co to je tady to? Milá Danielko. Pustíne. Můžete se mě přečít ten začátek? Začínalo. Takže milá Dadu, já Anče ti přeju všechno nejnej. Hodně štěstí, zdravíčka, lásky, sexu. A tak dále. Dál. Join tu vrch, tak ukaň děnčetky. Kozněnek, šlukovek. Kýblu, vodní z dongu, z kéra, z kanku. Kání, saklů, děček, jedniček, dvojek, co je to týtek. A tam ještě taky hodně má popu a tak dále. Ještě zase hodím do pusmě, ještě kusím. Popu a tvrdého a temného a těžkého roku. Kořálky, polaru, piva, čokolády, bumta, bumta, ela, čokolíta, bombonů, Petru, Davidu, kluků, holek, dětí, lidí, pedofilů, šmíráků, vojajerů, skejťáků, hličů, paní Marliových, kalbiček, mejdel, mejdanů, privátů, cích, cigaret, žvárek, cigár, marihuanových cigaret, hašišových koláčků, ganžových bramboráků, marihuanového mléka, banánového mléka, oťasů, aniček, hodně světlého míru, peace and love. Zlobru, zlobru, junior, beděru, uhru, akné, celulipy, vlastních hlasů, vrátných hlasů, hodně demetních, ale zábavných kámošů, hodně žádla pro psa, sakra, já už nevím, jo, ještě hodně lištičky a pohodičky, don't worry, be happy, happy birthday to you, milá Daniel, Danielko. Krásný, jo. Jsi to nahrával? Jasně. To si děláš srandu? Ježíš, ty jsi hrozný, ty to natáčíš.